Koukejte na ty Alpy. Prej na těch Alpách jsou nějaký horský kamzici, takže jsem se na ně dokonce vzala brýle, abych je lépe viděla. Lidi, teďka bych prostě odcházela do školy, kámo. Teďka bych vycházela prostě z bytu. Oni mě tady žení nechali a já si potřebuji do kufru prostě pro jídlo. A my zde si třeba pustit nějaký písničky od Blackpink. No, Jump. Jump. Táto pustíme Jump od Blackpink. Vůbec neslyšíme, ani ta kamera ti neslyší. Natáčím. Pravděpodobně jsme to uhádli dobře. Jedu na dovolenou, jedu do Itálie, ale už jsem tenhle rok byla jsem v Holandsku a v Belgii. Přijeli jsme do Itálie, ale nikomu z nás nefunguje signál. S tou silou naší rodiny tohle prostě zbylo. Ty jsi žil frajer. Jo, jdeme na zmrzku, viď? Jo, kamu. Já se těším mega. Jdeme na zmrzku. Prostě stále 4 eura, kámo. Reálně je ten bagel dobrá cena. Ohny mají. Můžu to jít? To není moc. Na to druhý? Mega dobrý. Grazie. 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 Mega dobrý. Mega dobrý. Kámo, lidi, víte, co se mi stalo? Jak my jsme šli, já jsem nedávala pozor, že já jsem do mobilu, kolik lidí měli jako storíčko, ne? A tam prostě byl takový schod a já jsem úplně bum. Úplně jsem jako spadla, jakože prostě jsem to úplně prorazila. Tam to bylo hrozně, to je trapný. Hraje to před chvílí taky to Znáš to? No. Mám. A my tam nedávají prsty, znáš se. Ne, toč to máme jenom. Okay. 6, 7. 6, 7. No ty mámo. 6, 7. A teď... No tak si já jsi rádu. Pojď. No. A kolik? Pojď. No dost, jo. A teď chci ještě. Málo. Já chci poslední. Super, takže byli jsme v Chorvatsku, já mu to zaplatil. Hele, a on když tomu přiběh, tak tam sebou natáhl, když to, aby to do toho kopnul. Tomášek si bouchnul přesně to číslo, co má na zádech. Přišli jsme teda z pláže, já jsem, jak můžete vidět, já jsem prostě extrémně spálená, jakože úplně. Teď jdeme do restaurace. Jsem prostě mega cutka byla, lidi úplně mega hustý. Úplně otřesně jsem spálená, jakože fakt úplně nechutně spálená jsem. Kdybys mohl vybrat jedno jídlo, to bys mohl jít do konce svého života. To už jsem to říkal, salát. Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Červená. Kolik ti je to mít? 10. Jak se jmenuješ? Řekla si ty, jsi mi řekla. Řekla si Tommy asi ty vole. Ale tak řekni to lidem, jak se jmenuješ. Však jsi tady řekl ty vole. No. Kde je tvůj nejoblíbenější fotbalista? Ronaldinho. Koupila jsem nám momentálně 3 náramky, prostě jsem koupila zlatý, Haně jsem koupila červený a Elbe jsem koupila modrý.
Teďka vloguju to video a zítra už pojedeme. Mám brutálně sedžený zadu. Jo, taky neuvěříte prostě, co jsme zjistili. My jsme zjistili, že jsme byli v restauraci a tam nám prostě chargenuli, jakože, jak to řekne česky, prostě jsme jim museli dát 20 € jenom za příbory, jakože what the hell. Protože prostě tady v Itálii všude platí za příbory a v jedné restauraci, kde jsme byli 2krát, jsme platili prostě 20 € jenom za příbory. To je prostě jako úzký vchod, ale OK. Nechci ten melon. I want a watermelon. And I want it now. Jo. Já chci watermelon. I want a watermelon. Máme tady prostě stojí fronty na šunky a musíš si vzít lístek, aby stála si prostě frontičku. Lidi, já jsem se tak trochu ztratila. Já nevím, už je vidím, oni jsou pořád na stejném místě. Že jsem to na něm stála. Kamo. Stala se přímo bouračka před náma, takže tady budeme teď čekat. To jezdí už doktor, to bude vážně. Ne, normálně čum. Můžeš čumět normálně, přestaň. Ale proč máš tady odřený, ty vole? Kde to mám odřený? Tady. A to je z toho Sun Angel. Teď udělám takový unboxing. Jo, pěkně. Začnu tímhle. Ten jsem koupila sobě, stál myslím 4 €, nebo... Ten je jen takhle na zavírání, proto jsem ho nekoupila Evejně ani Haňule, protože vím, že oni nemají rádi tohle zavírání. Haňule jsem koupila teda ne na zapínání, ne zavírání, na zapínání tenhle červeno-stříbrný. A vím, že ona má ráda jakože červenou a oni neměli červeno zlaté, nebo měli, ale byla to takováhle nějaká červená a se mi úplně asi nelíbí. Tohle spíš taková ta Haňule vínová a ona se jako i hezky leskne, takže mně se to líbí, počkej, tam ukážu. Close up vám dám, jo. On má takový jako červený odlesk, jo. Eva má ráda zlatomodrou a tenhle ten se mi strašně líbí. A jak jsem viděla ten, tak jsem ho prostě chtěla koupit, protože ten je mega pěkný, lidi. Zase na to. A taky nevím, zase jsem to říkala, já myslím, že jsem tam videu neříkala, ale já jsem to ukázala. Já jsem si koupila tuhle kabelku, taky je mega hezká, jo, stála myslím 30 €, nějak tak, prostě úplně mega dobrá cena. Teďka vám ukážu, co je v mojí kabelce. Tady jsem
Takže tady máte konec vlogu, jo? Papa.